Dobrý večer, dámy a pánové. Mé jméno je Martin L., pracuji v Hospodářských novinách a budu vás provázet tímto večerem, který se jmenuje Noc myšlenek, Night of Ideas, ale francouzsky se omlouvám, to vyslovovat nebudu, to bych urazil francouzštinu. Na začátku požádám o úvodní slovo francouzského velvyslance pana Alexise Duterte. Pane velvyslanče, ambassador, floor is yours. Microphone, your microphone is here. Merci. Should I? Just one technical remark. French is on channel one. Francouzština na čísle jedna, angličtina English on number two. And on zero you can na nule můžete poslouchat originál, co bude říkat, čili v případě, že budeme mluvit česky, tak čeština. Great. Bien. Dobrý večer, bonsoir à tous, welcome to you all. Je vais parler français en comptant sur nos excellentes interprètes. Tout d'abord, bienvenue à Dox, bienvenue pour la Nuit européenne des idées, qui est l'un des premiers événements grand public que nous organisons à Prague, avec donc l'ambassade de France, l'Institut français de Prague, dans le cadre de la présidence française du Conseil de l'Union européenne. Et donc pour moi, pour l'équipe de l'Institut français, c'est un très grand plaisir de pouvoir vous accueillir tous ce soir, et surtout de pouvoir lancer un débat. C'est ça l'intérêt. Un débat, alors le thème général c'est reconstruire ensemble, mais pour nous, dans ce cadre de ce thème général de la Nuit européenne des idées, l'important c'est la protection de la liberté de la presse aujourd'hui en Europe. Et ce que je voudrais dire pour introduire ce débat, c'est que malheureusement, c'est un sujet qui est particulièrement d'actualité. C'est un sujet d'actualité parce que nous pensions être dans nos démocraties soit solidement établies, soit plus nouvellement rétablies, mais nous pensions en réalité être à l'abri, être dans un continuum de progrès démocratique ou de process démocratique dans lesquels les libertés fondamentales, dont la liberté de la presse, auraient été naturellement assurées. Et malheureusement, le constat que nous faisons dans un certain nombre de pays de l'Union européenne, c'est que cette liberté est aujourd'hui soit frontalement remise en cause par certains États membres de l'Union européenne, ce qui porte atteinte à nos valeurs fondamentales, à l'état de droit, aux garanties démocratiques, ou alors cette liberté est remise en cause de façon plus insidieuse, avec des pressions qui peuvent être des pressions aussi bien de concentration capitalistique dans le secteur des médias que des pressions plus individuelles dans l'exercice du métier de journaliste et en particulier du journalisme d'investigation. Et c'est la raison pour laquelle, dans les priorités de la présidence française du Conseil de l'Union européenne, le président de la République a annoncé trois priorités. Une Europe plus souveraine, notamment en matière de sécurité, de frontières, de défense, de voisinage. Un nouveau modèle de croissance européen. Et une Europe plus humaine, une Europe du sentiment d'appartenance, une Europe centrée sur nos valeurs. Et parmi nos valeurs, nos droits fondamentaux, nos libertés fondamentales, il y a évidemment un des piliers de la démocratie qui est celui de la liberté de la presse et de l'exercice de cette liberté. Dans ce contexte, au titre de la présidence du Conseil de l'Union européenne, le président de la République a annoncé que nous souhaitions, pendant notre présidence, mettre en place un fonds européen de soutien au journalisme d'investigation.
La Commission européenne a présenté, il y a déjà quelques mois, un plan d'action pour la démocratie, dans lequel figurent un certain nombre de mesures pour soit renforcer des garanties de transparence de la vie politique, de transparence des élections, de protection contre des interférences extérieures dans les processus électoraux, mais aussi, il a été annoncé que la Commission européenne présenterait, au printemps qui vient, des propositions pour renforcer précisément la liberté des médias. Cette situation pour nous est vraiment très importante parce que nous avons avec nous de grands témoins aujourd'hui que je voudrais évidemment remercier. Donc Matthew Caruana Galizia, Pavla Holtsova et puis bon, évidemment Martin Hell qui est avec nous. Mais nous avons avec nous des grands témoins des menaces au prix de la vie que nombre de journalistes rencontrent aujourd'hui en Europe. Aujourd'hui, être un journaliste assassiné pour ses travaux, pour son investigation, c'est malheureusement une réalité, heureusement rare, mais tellement symbolique, tellement forte, et quelque chose qui traverse en réalité largement le cadre de nos États. L'assassinat de Daphne Caruana Galizia est quelque chose qui a traversé toute l'Europe. La mort de Jan Kruciak est aussi un événement qui a connu un retentissement considérable. Et il en va de même pour Martina Kusnirova en Slovaquie, pour Peter de Vries aux Pays-Bas ou pour Georgios Karaivas en Grèce. Et nous sentons bien que quand on touche quelque part en Europe à la vie d'un journaliste d'investigation, ceci touche nos libertés et résonne dans l'Europe entière. Et donc aujourd'hui, cette situation, ce n'est pas une situation isolée, c'est malheureusement quelque chose que l'on rencontre au cœur même de nos, au cœur même de nos démocraties. C'est la raison pour laquelle nous estimons qu'il faut se battre, qu'il faut se battre pour la défense de cette liberté, qu'il faut se battre pour la défense des systèmes qui garantissent cette liberté au sein de l'Union européenne. C'est la raison aussi pour laquelle, pendant notre présidence, pendant la présidence française du Conseil de l'Union européenne, nous voulons faire avancer au Conseil ce plan d'action pour la démocratie avec un certain nombre d'accords sur quelques textes très précis, en particulier sur la transparence des financements des partis politiques, sur la transparence et la protection des processus électoraux, sur la protection des médias d'une manière générale. Et je crois qu'il est très important, quand aujourd'hui nous sommes des démocrates engagés dans la construction européenne, d'assumer, de défendre nos démocraties. Cela ne va plus de soi aujourd'hui. Vous le savez, en France, il y aura des élections présidentielles, des élections législatives ce semestre. Et nous avons fait l'expérience, lors de la dernière élection présidentielle en 2017, d'interférences étrangères, d'interférences extra-européennes. Et nous voyons bien des menaces hybrides qui prennent corps et qui viennent aussi perturber nos fonctionnements démocratiques et nos processus démocratiques et électoraux normaux. C'est la raison pour laquelle, là aussi, nous estimons qu'il est important que l'Union européenne se dote d'outils contre ces menaces hybrides, contre ces stratégies de déstabilisation de la démocratie. Au-delà du sujet de la protection de la démocratie et du journalisme indépendant d'investigation, ce qui est important pour nous aussi, c'est de dire que la protection de cette liberté doit aller avec le renforcement aussi des responsabilités, qui sont les responsabilités des journalistes, les responsabilités des médias d'information, particulièrement dans un moment où, aujourd'hui, avec les réseaux sociaux, c'est l'émotion, c'est la polémique
qui l'emporte en permanence. Et aujourd'hui, exercer un travail patient, documenté, étayé, dans lequel on s'attache à présenter non pas des opinions, non pas des émotions, mais des faits, où l'on s'attache à informer avec des analyses qui peuvent bien sûr être différentes, mais basées sur des faits, c'est devenu là aussi quelque chose de beaucoup plus difficile dans l'exercice du métier de journaliste. Et donc, pour nous, il y a deux éléments. Il y a à la fois la protection vigilante de nos démocraties, la protection de l'état de droit, et il y a aussi la nécessité de rappeler qu'à l'heure des réseaux sociaux, à l'heure des fake news, nous avons besoin de davantage de vérification de l'information et d'une information qui soit basée sur un principe de responsabilité et des faits. Des faits, et non pas des émotions, et non pas des opinions. C'est très sérieux, mais je crois que nous touchons là à quelques éléments qui sont pour nous fondamentaux dans l'exercice de nos démocraties. Comme vous le savez, nous sommes dans le cadre d'un programme dit du trio des présidences, la France au premier semestre, la République tchèque ensuite, et la Suède enfin. Et nous avons pour mission, dans le cadre de ce trio de présidences, de faire avancer et d'obtenir des résultats concrets sur les quatre paquets législatifs ou les quatre éléments législatifs que j'ai mentionnés de ce plan d'action pour la démocratie qui doit nous aider, je dirais, à préserver nos libertés et préserver le journalisme d'investigation. J'ai été très long, mais c'est vraiment pour vous dire à quel point ce sujet fait partie des priorités de la présidence française, que nous sommes ce soir dans un débat d'idées, un débat libre, et que je suis vraiment très très honoré de pouvoir, d'avoir pu ouvrir ce débat et d'être en présence de témoins très vivants et très présents sur cet enjeu qui est un enjeu d'actualité brûlant pour nous. Je vous souhaite une excellente soirée, un très bon débat. Merci beaucoup. Merci beaucoup, pane velvyslanče. A tím skončím s francouzštinou pro dnešní večer. Děkuju za úvodní slovo. Ještě bychom měli poděkovat partnerům tohoto večera, jimiž jsou Francouzský institut v Paříži, Francouzský institut v Praze a Galerie DOX, kde se nacházíme. Myslím, že představovat dnešní panelisty trochu nemá smysl, protože jsou oba dva dostatečně známí. Matthew Caruana Galizia, maltský novinář, jehož matka byla v roce 2018 zavražděna. 17, pardon. Pavla Holcová, investigativní novinářka z projektu Investigace.cz a Organized Crime and Corruption Reporting Project, já si to nemůžu nikdy zapamatovat celý, tak si to tady musím přečíst. Oba dva mají zkušenosti z práce investigativních novinářů a já bych právě začal úplně na začátek tou jako úplně nejbazálnější a základní otázkou. Let's start with Matthew. How it happened that you became journalist? Sorry, I didn't get the translation. How it happened that you became a journalist? It switched from English to Czech. How how it happened that you became a journalist? I originally wanted to work in technology, but I always had a love of journalism. I mean, I grew up in journalism. My mother was a journalist for 30 years. And I admired what she did. I wasn't put off by the kind of harassment that she faced because I saw it as being something normal. I didn't know any other journalists besides my mother. So for me, it was normal that your house was set on fire or that you received threatening phone calls or whatever. So they didn't deter me from studying in journalism and wanting to work in journalism.
And from technology, I just found my way into working on technology in journalism, and then working on big investigations like the Panama Papers. When my mother was murdered in 2017, it was very difficult for me because I had to leave that work. I had to stop working in journalism full time. I had to start working as an activist. And that switch was extremely difficult for me because I had to give up something I love doing. But it was necessary because the campaign for justice was simply more important than anything else that I wanted to do at the time. Pavlo, jak vy jste se stala novinářkou? Já jsem vždycky chtěla být novinářkou, takže jsem to vystudovala a když jsem pak nastoupila do jednoho online média, tak jsem zjistila, že přesně tohle je ta práce, co nechci dělat, ale obloukem jsem se zase vrátila k žurnalistice a ve vězení na Kubě, kam nás zavřeli s investigativním novinářem Paulem Radu, a on mi začal vykládat o projektové žurnalistice, o mezinárodních projektech, které dělá. A vlastně to byly roky, kdy zakládal Organized Crime and Corruption Reporting Project. A já jsem se rozhodla, že až jednou přestanu podporovat disidenty na Kubě a novináře na Kubě, že bych přesně tohle chtěla dělat. Takže jsem v roce 2013 založila České centrum pro investigativní žurnalistiku, dnes investigace.cz, a od té doby to mám. Novinářů jsou různé sorty, různé profese, různé druhy. Hodně lidí si pod pojmem investigativní novinář představí spoustu romantických věcí. Jak vypadá běžný pracovní den investigativního novináře? Pavlo. Ráno vstanu, dám si kafe, dojdu do práce, dám si kafe, sednu si k počítači, dám si kafe a jedu. Prostě ta většina té práce, řekla bych nějakých 80%, se opravdu odehrává u počítače, kdy my studujeme dokumenty, píšeme lidem, a prosíme je o vysvětlení, prosíme je o vyjádření, telefonujeme, a jenom zhruba 20% té práce je někde jako v terénu. Ta práce je nesmírně zajímavá i v terénu, zejména když začnete psát o organizovaném zločinu a o různých mafiích, ale jinak prostě je to práce u počítače. Spousta čtení, spoustu věcí se člověk musí naučit a vlastně je to tak, že i když člověk usíná po takovém dni, tak vidí ty excelové tabulky a jména a dokumenty a akcie a finanční transakce a zhruba to je ten život investigativního novináře. Matthew, je nějaký rozdíl v práci investigativního novináře, jak ho popsala Pavla v Čechách a na Maltě? So since 2018, I don't work for a publication. I run a non-profit organization that's named after my mother, based in Malta. And we don't publish any journalism, but we advocate for the right to free expression. We advocate for protections for journalists against corruption. And we also support the work of investigative journalists, introduce journalists in Malta and elsewhere to technology that could be used to improve investigations, their efficiency and effectiveness, support them when they're facing legal threats. An increasing trend in Europe and beyond is that journalists are sued for defamation. We call these kinds of lawsuits slaps, strategic lawsuits against public participation. A journalist is investigating a powerful business figure, for example. That business figure sues the journalist for 2 million euros. And of course, the objective is not to get 2 million euros from the journalist. It's to get that journalist to shut up, to stop doing their work. This is something that is increasingly more common. I know it very well because my mother was facing 46 defamation suits like this at the time of her murder. That's 46 at the same time. So I know what a problem it is. I know how it can ruin your life as a journalist. And we work to protect the journalists that are facing these kinds of threats.
So rather than reporting work like what Pavla is doing, or daily investigative work that Pavla is doing, this is most of what we do. But of course, when journalists are trying to do investigative work, they face all kinds of obstructions, not just kind of threats of violence or harassment, but if they're trying to get information, for example, using freedom of information law, their requests are obstructed. So we also offer legal support to the journalists to help them fight against that kind of obstruction. I wonder, if I stay with you, Matthew, if in your work it's easier with your past in the technologies, or if it's more now the work of lawyer and activist than somebody who is closer to technologies than average person. So my father is a lawyer, and his father was a lawyer, and my grandfather was a lawyer. So he always wanted me, at least one of his three sons, to become a lawyer. And my mother never wanted that. She always said, "Law, it's so boring. Why do you want to become a lawyer?" And she was very happy that we all chose to do something else, but my father was very disappointed. And how did it end up? As you correctly suspect, I spent most of my time working with lawyers, working on legal cases, doing the work of a lawyer, really, except that I'm not a qualified lawyer. So I guess my father got what he wanted in the end. And it's become mostly that. It's become mostly legal work, I would say. But legal tools can actually be really powerful in the support of journalism. Of course, I don't expect journalists to do legal work, but I'm saying that there is room for organizations like ours that can use legal tools to support investigative work, to protect journalists, to uncover new information, and so on. Tím se dostáváme k jedné aktuálně velké otázce Evropské unie, kdybychom zůstali uvnitř Evropské unie, a to je otázka právního státu a jeho dodržování jeho pravidel. On se to někdy špatně překládá do češtiny. Pavlo, vidíte nějakou i v Čechách, ale obecně tendenci k tomu směřující vůči novinářům, že se opravdu ta situace zhoršuje nejenom, řekněme, když se řeší nějaký konkrétní případ, tak se týká nějaké konkrétní skupiny lidí, ale v obecné rovině, že by se situace s právním státem v Evropě, v Česku, ve střední Evropě zhoršovala. Obvykle se uvádějí příklady Polska a Maďarska, ale bavme se o tom v širším nějakém kontextu, jestli toto při vaší práci vašich kolegů v celé Evropě je nějaká zhoršující tendence, zlepšující tendence s tím, jak se o tom tématu začalo víc mluvit, nebo jestli je to stejné jako před 5 lety, před 10 lety, nebo jestli naopak tomu politici věnují větší pozornost a tím pádem ta situace třeba pro novináře v situaci, kterou popisuje Matthew, je lepší nebo horší. Já se obávám, že politici tomu věnují příliš mnoho pozornosti a proto se ta situace zhoršuje. A nemluvím jenom, teď abych byla konkrétní, mluvím o Maďarsku, Polsku a Slovensku. Vlastně na Slovensku ta změna má přinést, nebo ta revoluce, co tam teď probíhá, a nazvala bych to naprosto jako sebevědomě revoluce, má přinést mimo jiné očistu justice. Ale když vidíme, co tam bylo, o čem se předtím jenom šeptalo, že vlastně v současné době je 21 obviněných soudců, a to soudci, kteří jsou třeba z nejvyššího soudu, čelí obvinění, čelí vyšetřování, zbraní úplatku, z nějakého nadržování, z toho, že vlastně ze zaujatosti, tak to je dost velká katastrofa. A myslím si, že tohle je jedna z nejzajímavějších otázek, proč na Slovensku se to dělo a v Česku se to nedělo, nebo aspoň ne do takové míry. A když se o tom bavím se slovenskými kolegy, tak oni říkají, že vlastně ten systém na Slovensku, co se týká vůbec těch brzd a protivah právního státu, je nastavený mnohem líp, nebo na papíře definovaný mnohem líp než v Česku. Existuje na Slovensku soudní rada, která má dohlížet na justici. Je tam mnohem víc nějakých
watchdogových organizací, třeba Via Juris, která má dohlížet na to, aby ta justice fungovala správně. Nicméně ta justice správně donedávna nefungovala. A zatímco v Česku takovéhle instituce nejsou, jsou to watchdogové organizace, ale ty vlastně nemají tak těžkou práci jako na Slovensku. Ta důvěra v justici v Česku je mnohem vyšší, přestože tady třeba takové orgány jako soudní rada nejsou. A vlastně to, na čem se ti lidé shodují, je, že tady ta morální laťka úplně na začátku, někdy v těch 90. letech, byla nastavená mnohem výš než na Slovensku. A na Slovensku je mnohem víc propojenější politika právě s tou justicí. Že tady přece jenom v Česku nastala ta odluka justice od politiky, na Slovensku ne tak úplně. Spousta těch míst, které mají kontrolovat, že ten právní stát funguje, je vlastně obsazována politickými nominanty. A tak pak to prostě přestává fungovat. A vidíme tuhle tendenci v Polsku, a můžeme ji pozorovat už delší dobu v Maďarsku. A je otázka, jestli náhodou se to nezačíná dít i tady v Česku. A my novináři to samozřejmě odneseme. A máte pocit, že z tohoto pohledu jako právní ochrany novináře, kde tak jako v Česku jsme v porovnání nejenom s Maďarskem, Polskem a Slovenskem, ale řekněme celoevropsky, včetně třeba Malty. Jsme na tom relativně dobře, relativně špatně nebo někde uprostřed? My jsme na tom relativně dobře, ale relativně rychle se to zhoršuje. Matthew, rule of law in Malta. What has changed in better or worse after murder of your mother? Where do Malta journalists feel they are in terms of legal protection of their work and of their lives? I think one thing that has really improved in the country is the state of civil society. It's hard to imagine, because I know that most countries in the European Union have very strong civil society, including this one. You have NGOs that have been around for a very long time, have advocated for human rights, free expression, against corruption. This is all new to Malta. We had one non-governmental organization that advocated for human rights, and it was very tiny. They employed 3 people until a few years ago. Civil society was almost completely non-existent. The general way of thinking was that if you wanted to do something in the public interest, or you wanted to engage in public debate, you could only do so within the framework of partisan politics, which was a very bad situation. You ended up with this very tribalistic system where you were either a part of one political party or a part of another, and you advocated only for the interests of the political party that you were a part of. But since my mother's murder, since 2017, people have realized that there is life outside political parties. You can actually achieve things by being independent, by working independently, in the same way that my mother was doing. But what we do need to change is that she was left alone. So people realized that they should group together, act together, discuss together, not leave a single journalist or activist on their own. I think this recognition was really important, and it has really changed our culture. Because people are now more comfortable discussing things that were completely taboo subjects until a couple of years ago. Subjects like abortion, for example. It was never discussed in public in Malta. But now it is. Young people feel emboldened by the example of my mother. They feel like if she could speak out and pay the ultimate price for doing so, why can't we? We should be able to do the same. Or we should have the courage to do the same. So that has really changed our country's democratic culture.
At the beginning, when we stay with you, at the beginning you mentioned that you changed the life from the journalist to activist. It's a kind of a tiny line between both professions. Some people also in Czech Republic are walking on both sides, which I don't consider to be the right, because you have to be either or either that or that. How is it in Malta with this, let's say, civic activism slash journalism? Where do you see the kind of borderline you cannot cross as an activist, or from the other side, which cannot be crossed by the journalist? I mean, unfortunately, a journalist can be put in a position where they have to resort to activism, because if you're being, I mean, I make it seem as though it's a bad thing. It's not a bad thing. But when you're being constantly harassed, when you're facing threats of violence or violent attacks, then yes, you have to engage with activists. It might be something completely new and alien to you, but if no one does that, then these attacks, this intimidation is never going to be properly documented. In my situation, I had to end up doing almost full-time activism or full-time advocacy work. I don't expect the journalists to do that. But of course, there is some activism that has to be done. If you are denied access to information that is your right to access, you cannot simply report, I was denied access to this information, and the story ends there. No. You have to work with activists, you have to work with lawyers to get that to get access to that information. And yes, I mean, at some points that sort of crosses a line into activism, but it's necessary, it has to be done. That's the way I see it. Pavlo, kde je v Čechách, na Slovensku, ve střední Evropě hranice novinářem a aktivistou? Jsem pravděpodobně ten úplně nejhorší člověk, co na to má odpovídat, protože moje trajektorie byla od aktivismu k investigativní žurnalistice. Tak kde byl ten moment, kdy jste jako věděla, že jste se překlopila mezi těma pozicema? Když jsem napsala první text pro OCCRP, pro tu mezinárodní platformu, a můj editor mi ho hodil na hlavu a řekl si, nech si ty aktivistický keci a napiš to nějak, aby to dávalo hlavu a patu. Tak jsem to musela celý přepsat, začít přemýšlet jinak, začít formulovat jinak. A přemýšlet o tom, jak tam nedávat interpretaci, nedávat názor, ale dát to do kontextu tak, aby to bylo pochopitelné, co vlastně chci vysvětlit. A to mi trvalo rozhodně nějakou dobu. A nenutí nás, novináře, ta situace, která je tady v Čechách, jak jsme si popsali, ne možná tak silně jako třeba na Slovensku, v Polsku a v Maďarsku, abychom se víc stávali aktivisty, v případě nás Čechů třeba například víc psali o případech našich kolegů v Polsku, v Maďarsku a poukazovali na ty problémy. Já třeba osobně mám někdy problémy o těch věcech psát, informovat ano, ale takový jakoby to obhajování, že za každou cenu musím obhajovat ty novináře, protože pak mám pocit, že jsem překročil tu hranici směrem k tomu aktivismu ve smyslu obhajoby novinářů, ale jak navysvětlil Matthew, prostě jsou momenty, kdy to dělat jako je potřeba. Nenutí nás to teď ta situace ve vašem případě se vrátit k tomu aktivismu? Ne, mě dalo dost práce se od toho aktivismu oprostit, tak já bych se k němu nerada vracela, ale samozřejmě spolíhám na to, že to někdo udělá za mě. A zatím v Česku i na Slovensku je silná občanská společnost, která je schopná se novinářů zastat. Může se to zhoršit, ta situace, tak, že my budeme muset se opět jako mnohem víc dostat k nějakému aktivismu. Ale zatím spoléhám na to, že se dá informovat nějak fakticky a férově o tom, co se děje našim kolegům novinářům. A zároveň spolíhám na to, že mezi novináři jsou komentátoři, mezi novináři jsou lidé, kteří píšou publicistiku, kde ten názor
není tak škodlivý jako v investigativní žurnalistice a že přitáhnou dostatečnou pozornost k tomu, co se v našich, u našich sousedů děje. S tím aktivismem nebo obhajobou vlastní pozice novinářů souvisí i rozvoj sociálních sítí, který aspoň podle mého názoru dostatečně poměrně značně teda narušil roli novinářů jako těch, kdo přenášejí ty informace přes nějaký filtr té veřejnosti, nikoli, že by chtěli ty informace zatajovat, ale že je dokáží nějak rozstřídit, dát do souvislostí, že to není jenom prostě informace hozená do prostoru. Někdo tvrdí, že díky sociálním sítím se ze všech lidí stali novináři. Co si myslíte, Pavlo, o vlastně roli sociálních sítí vůči novinářské profesi? Jako to je dost peklo tady. Bych souhlasila naprosto s čerstvou držitelkou Nobelovy ceny míru Marie Rezou, která napsala celou knihu o škodlivosti algoritmů na sociálních sítích. Hezky to tam vysvětluje, jak vlastně sociální sítě zabíjejí kvalitní a nějakou dobře argumentovanou kontextovou žurnalistiku, protože tam vůbec nebudí ty silné emoce. Ta nutí k přemýšlení, ale naštvaný obličejíček nebo srdíčko ji tam prostě nehodíte takovýmhle článkům. A nicméně, abych tady jako jako ukázala nějakou naději, my jsme se tady o tom bavili s vlastně v nějaké skupině novinářů a tam vlastně někdo přišel, bohužel už si nepamatuju, kdo přesně, přišel s názorem, že tenhle moment už tady byl a bylo to vlastně s vynálezem knihtisku, kdy církev ztratila nějaký monopol na to, jak vykládat Bibli. A samozřejmě kromě výkladů Bible a ekonomických věcí se začaly šířit i všechny možné fake news a hororové příběhy o tom, jak sedmihlavá saň sežrala tam půlku vesnice. A zprávy, které byly spíš pro pobavení, zprávy, které byly napsány proto, aby přitáhly pozornost a vydělali peníze. A vlastně tahle situace, kdy nebylo úplně jednoduché pro běžné lidi rozlišovat, co je reálná informace a co patří k tomu jako ke kramářským písním takzvaně, tak reakce na to bylo, že vznikla nová profese a to byl novinář. A myslím si, že vlastně ty sociální sítě nás mohou dostávat do podobné situace, která vygeneruje ne nový typ novináře, i když to možná taky, ale někoho, kdo bude ten třídič toho, tohle je kvalitní žurnalistika a tohle, prosím vás, to si nechte na pobavení. Evropská unie chystá sérii různých nařízení, jak říkají, aktů, kde v jednom se používá slovo gatekeeper, ale tam je to myšleno spíš ekonomicky, že ta velká firma, která drží nějakou velkou pozici na trhu, tak vlastně... Ale mě by zajímalo jenom, jaký to bude mít potom praktický dopad do toho praktického života. Matthew, in Malta, social networks in a small state like Malta, is it helpful for journalists? Is it replacing journalism? What's your opinion about it? It's a bit of a mixed bag because I would be a hypocrite if I were to say that social media is all bad, you know, and it's a great evil, because I have used it. I have used it to defend my own rights. I have used it to call out injustice. I have used it to explain to the world what was happening in Malta. So in this sense, it is useful when it is used in that way. It gives you a platform that is otherwise inaccessible to most people. I mean, I couldn't just call up CNN and say, hey, I have something to say. But on social media, I can say it if I have something important to say or if something terrible is happening. But at the same time, I do know that, for example, social media has been weaponized to
basically perpetrate genocide in Myanmar, for example, where you had army generals on Facebook who were encouraging the citizens of the country to go out and literally slaughter people with machetes. And that is in fact what happened, all because of Facebook. So it's a bit of a double-edged sword. With respect to how journalists use social media, I mean, whatever platform that we can use to communicate what is actually happening and the truth about something or other that we've uncovered, then fine, great. But a mistake that many journalists make in Malta is to restrict themselves to just social media. News is only what happens on social media. What's important is only what people are talking about on social media. So you end up with headlines, X said Y on Facebook. I don't care. I mean, if I want to see what they read on Facebook, I can go and check their Facebook profile. The real stuff is happening out there. It's what people don't want to be seeing on social media. So I always tell journalists who kind of fall into this trap of only reporting what happens on social media, and editors who commission these kinds of stories, encourage journalists to leave the office, leave their computers, go out, speak to sources. It's really the most important thing in journalism. New sources, being enterprising. That is so important. It's what Pavla's team does, I guess. There is another big question of contemporary journalism, which is a relation to important persons, mainly politicians, but it can be, in our case, businessmen as well. And we are both relatively small countries where I don't know how it is in Malta, but I can imagine that everybody knows everybody, basically. In Czech Republic, it's like 2-3 persons from everybody knows everybody, so it's very easy to get to somebody. So how in this situation, in a small state and a small society, keep the distance between journalist and politician or other person which is more important than the others? In a society like that, self-censorship can be a huge problem, because you might end up with a story that concerns someone you know or someone you're friends with, and you might decide not to report it because of your relationship with that person. But that's a problem. Or, for example, you believe that some person in a public position is deserving of some criticism or some scrutiny, but you hold back because you think to yourself, oh my God, I might criticize that person today, but then I might go to Starbucks and they'll be sitting next to me, and it would be so awkward. So you kind of hold back on making that criticism. But you have to. I mean, you can't sort of... When you're a journalist, you have to accept this sort of burden of responsibility, that you have to put your own kind of desire to avoid social awkwardness behind a desire to inform the public of what is really going on, or the responsibility to make a certain criticism when that criticism is called for. This is really what made my mother different in Malta, and what made her dangerous in many people's eyes, that she just didn't care. I mean, she didn't care if, for example, she was criticizing one particular person in an opinion column one day, and the next day standing next to them at a party. She just didn't care. She thought journalists in New York don't have to worry about sort of criticizing a particular politician and then having to share a bar with them or share a cafe with them. They just don't care. They make the criticism and that's it. So she thought, why should I be any different? Pablo, jak to vidíte vy, i když váš záběr je mezinárodní, ale přece jenom rybník český, slovenský je relativně malý, i když ho například spojíme dohromady teda. I když ho spojíme dohromady, tak já nejsem v kontaktu s žádným politikem. Je to věc, která mi přijde vlastně dost nebezpečná. Ale zároveň si uvědomuji, že drtivá většina novinářů si ten luxus, co si mohu dovolit já, že se s nimi nemusím bavit, nemůže dovolit.
A vlastně s jedním politikem jsem v kontaktu, ale ten žije na Islandu. A je to islandský poslanec, takže to mě přijde dostatečně daleko. Jinak mi přijde, že vlastně ta debata úplně na začátku byla, jestli novinář vůbec může jít volit, když píše o politice a politicích. A to, že se posunula k tomu, jako jestli vůbec můžeme kritizovat politiky, mi přijde takové symptomatické, ale byla bych ráda, kdybychom se zase vrátili na začátek té debaty, kdy budeme mít argumenty pro i proti, jestli novinář vůbec může jít volit, když píše o politice. Než se zeptám na dalších několik svých asi 38 otázek, tak vyzývám publikum, aby se začalo rozmýšlet své otázky, aby jsme se k ním mohli za chvíli dostat. Já bych ještě nakousnul jedno velké téma současných médií, a to je jejich financování, respektive způsob, jak vlastně vymyslet nějaký business model nezávislé žurnalistiky. Byli jste oba dva varováni, že se na tohle zeptám. Jaký model, vy máte velmi specifický model financování, pokud tomu teda dobře rozumím, ale jaká je vaše zkušenost v tomhletom, protože z vlastní zkušenosti vím, že prostě s tím bojujeme, my bojují s tím všichni, východ, západ, sever, jih, a není tady jedno nějaké rozumné řešení, zejména od dob finanční krize, kdy se zhroutil ten tradiční business model postavený na reklamách a vlastně v médiích se vymýšlí, kde co, jak dostat peníze do baráku a zároveň si udržet nezávislost. No, to je otázka za milion teda. Ale to, jak jsme financováni my, tak jsou projektové peníze od donorů, pak máme pár velkých dárců a pak máme malé dárce. A pro nás jsou nejdůležitější ti malí dárci, kteří se rozhodnou nám přispívat měsíčně, pravidelně, může to být 50 korun, může to být 500 korun, ale jsou to ty peníze, které opravdu my můžeme použít tak, jak sami považujeme za nejdůležitější. Protože dostávat peníze v rámci projektů je trochu dvousečné, protože musíte půl roku dopředu naplánovat, o čem budete psát, ale za půl roku ta priorita se může naprosto změnit. A je to velmi častý případ, jako jak asi každý si dokáže představit, že jako naplánovat, co bude lidi zajímat za půl roku, co bude ta priorita a co přitáhne tu pozornost, je vlastně nemožné. A já nevím, já si myslím, že jako kdyby vydavatelé mohli jít zpátky před rok 2000 a možná do 90. let a někdo moudrý by jim poradil, prosím vás, nespoléhejte na to, že noviny uživí reklama a normálně spoplatněte obsah, že by jako za to prodali vlastní matku, ale je to tak, prostě je to tak nastavené a myslím si, že my musíme jako novináři lépe vysvětlovat lidem, že ty informace, když jsou kvalitní, které poskytujeme, stojí nejenom peníze, ale v mnoha případech stojí i lidské životy a že vy byste si to jako čtenáři nebo jako obecně lidi měli uvědomovat, že to, co my produkujeme, to, co my, nad čím my trávíme bezesné noci velmi často, že to není zadarmo. Matthew, is there any specific Maltese model of financing of media which we could adopt? I wouldn't look to Malta for examples. I don't think Malta has any useful lessons on funding journalism. I think there are useful lessons on how to react to being in a bad situation by working collaboratively across borders. So journalists in Malta, forgetting that they're in competition with each other, working with other journalists outside the country internationally to investigate something really serious. But who funds that? It's almost impossible to do it without funding from either the public sector, so from the European Commission, from the governments of third country states, or from business in the form of a donation or a grant or whatever.
it's really impossible to do it any other way. And I'm not saying that this is like the one model, you know, that is sort of the best model possible. I mean, is it even a model? I don't really know. But it, for the time being, it is working. We are able to fund a decent amount of investigative journalism with grants from, say, the European Commission, which has a program called IJ4EU that funds cross-border investigative journalism, or from the governments of Norway, Iceland, and Liechtenstein, which grouped together to fund civil society projects in the European Union. These kinds of things are really helpful. We have never received a grant from the private sector, but another organization I worked for, ICIJ, did. And that grant from the business sector did make the investigations like the Panama Papers possible, for example. But I can't think of anything else. I have no sort of magical solutions. But for now, this is working as a way to support investigative journalism. What would work even better? More of it. If there are even more public sector grants, even better. If there are even more businesses that are ready to make grants to investigative units in different countries, great. But apart from that, having a strong, publicly funded public sector broadcaster like the BBC, for example, is extremely important. It's independent, publicly funded, doesn't really have to worry about an income stream. That kind of independence is really, really important and is really key to producing good quality reporting and investigative journalism. We can have a nice stories about what so-called public TV or radio in our region can produce and how they can be changed into propaganda machine. But staying with... I recognize that. I mean, it's the situation that we have in Malta, where we have a publicly funded broadcaster, but it is a propaganda machine for the government. I am not saying that, I mean, a solution is not to eliminate publicly funded broadcasting entirely, but to ensure that they have statutory independence and that government cannot interfere in the management or editorial output of the public sector broadcaster. That kind of independence is really essential. Without it, yes, they are vulnerable to being turned into publicly funded propaganda machines. Já bych se rozhlédl po publiku, jestli máme už nějaké dotazy. Obvykle bývá problém s tím prvním, pak se nám... Ale máme první dotaz tamhle. Poprosím, počkejte na mikrofon, hlavně kvůli překladu. Merci. Oui, protéger la liberté de la presse. Mikrofon asi není zapnutý, bych řekl. Pardon? Ça marche? Non? Non, ça marche pas? Ça marche? Oui, mieux. Bon. Donc, alors, je reprends. Protéger la liberté de la presse. Mais qu'est-ce que ça veut dire? Est-ce que c'est protéger la liberté d'une corporation d'acteurs des médias? Ou est-ce que c'est démocratiser l'Europe? Ce sont deux choses complètement différentes, à mon avis. Il faut démocratiser. Cela veut dire il faut, dans les médias, une multitude d'avis et surtout des avis, des opinions et des faits contraires. Parce que opinions et faits sont toujours liés. Et comme l'ambassadeur l'a dit, même les émotions sont liées aux faits et aux interprétations des faits. Hein.
Bon, donc et là je constate que en Europe il y a très peu de démocratie parce qu'il y a très peu de divergence dans la présentation des faits, dans les émotions et dans dans l'interprétation. Je donne l'exemple lors de la prise de la Crimée par les Russes, par Poutine, n'est-ce pas, tout le monde, je n'ai jamais lu un article qui mettait en avant une position de compréhension du parti russe. Je n'ai pas lu un article. Ils étaient tous contre Poutine et tous... alors que si vous aviez été en Ukraine et voir le sud et l'est de l'Ukraine, vous auriez compris que ce sont des territoires quasiment russes, et russophones et russophiles. Donc c'est juste un exemple parmi tant d'autres où vraiment le clan des journalistes du système ont opéré unisono. Ça n'est pas la démocratie. Alors qu'est-ce qu'on peut faire? On peut par exemple imposer à un média, par exemple vous êtes de Hospodarske Noviny, on peut dire une présentation contre la position russe, on laisse parler le côté russe, les deux, et après le lecteur peut se faire une idée. Pour tant d'autres, pour l'histoire de Malte, alors ça, j'ai visité il y a 3 ans, j'ai visité Malte, c'est une île qui, il y a presque, tout est bâti parce que ce sont c'est à cause de l'évasion fiscale en Europe. Donc le grand problème, ce n'est pas, disons, un problème de mafia locale, c'est le problème de l'évasion fiscale en Europe qui touche qui touche aussi bien le Luxembourg que Malte, que la Hollande, que l'Irlande. Il s'est trouvé que à Malte, malheureusement, votre mère a été victime de ces mafieux. Elle aurait vécu à Naples, ça aurait été la même chose. Donc c'est un problème général. Se défendre contre les dérives du système kleptolibéral, ça veut dire la liberté des voleurs, dans lequel nous sommes contraints de vivre, démocratiser, c'est-à-dire il faut donner une place systématiquement, une Pardon, place au public. Konkrétní otázku na naše, na ne? Non, je n'ai pas d'otázku. Écoutez, poser des problèmes véritables. Alors là, on pourrait poser des questions, mais là, on ne peut pas. Qu'est-ce que vous voulez que je... est-ce que vous seriez prêt de réserver une partie de votre Novini à des opinions libres du public, voilà la tâche. Pokud mohu odpovědět, teda otázka na mě, tak to se omlouvám panelistům. V našich novinách dáváme prostor samozřejmě všem stranám a nevím, kde jste přišel na to, že se třeba v případě Krymu nedalo najít názor ruské strany. Já myslím, že názor ruské strany je velmi jednoduše dosažitelný vlastně kdekoliv. Nemám ten pocit, že by tady převládal jenom jeden názor. Nějaká další otázka na naše panelisty? Matthew. Just to say that there is an important point that can come out of that, I guess, which is that competition in journalism is extremely important. So rather than looking for divergence of opinion, what I would look for in a country is competition among journalists. It's the only language that journalists understand. What is it that always keeps you looking for new sources, for a new angle, for something that no one else is reporting on?
it's the sense that if you don't go out and do that, another journalist is going to do it. Someone is going to scoop you. This is so important. And we have really tried to encourage that in Malta. Not necessarily because we want a divergence of opinions as an outcome, because that would be a byproduct. But because we want journalists to feel some pressure, some kind of market pressure, where they have to go out and get a source that no one else has, uncover something that no one else is working to uncover. This is, of course, in the public interest, but it will only happen if you feel some kind of pressure to go out and do it. Já bych na tohle téma možná dodal jako to, co třeba odlišuje v tu současné situaci Maďarsko a Polsko, pokud jde o stav médií tam, tak je do jisté míry velikost toho trhu, zatímco v Polsku je poměrně hodně nezávislých médií nebo médií prostě různého druhu, různých vlastníků, čili tvoří, je tam vytvořená ta a pluralita těch názorů, tak v Maďarsku, menší zemi, bylo mnohem snadněji pro vládnoucí stranu a premiéra tu pluralitu potlačit a vlastně zahnat novináře z těch médií, se kterými vláda nesouhlasila, do kouta, respektive zničit je v podstatě ekonomicky. Takže tady v Čechách jsem měl chvíli pocit, ale necítím se jako expert na česká média, protože konzumuju mnohem víc ta zahraniční, ale mám pocit, že po té, co třeba bývalý premiér si koupil vydavatelství Mafra, tam odsud odešlo spousta lidí, tak mnozí z nich si založili vlastní nějaké projekty a že se paradoxně svým způsobem ta pluralita v Čechách zvýšila. To může být samozřejmě pocit, někdo by to mohl třeba vyzkoumat, ale já mám třeba pocit, že v Čechách ta pluralita těch názorů zrovna problém není. Pavlo, máte o tomhle tom nějaký jiný pocit? Ne, je to jedna z těch věcí, co se kterou opravdu souhlasím, že, nebo ve kterou jsem doufala, že vlastně když začali novináři odcházet z vydavatelství Mafra, že to jako donese nějakou jako novou vlnu malých mediálních projektů, ne všechny přežili, jestli to tak můžem říct, ale vlastně spousta jich přežila, spousta jich funguje a ale stejně mám pocit, že u většiny českých médií dokážete odhadnout, co se v nich dočtete. Dotazy? Publikum? Dobrý večer. Vy jste mluvili ku příkladu o financování investigativní novinařiny z norských fondů. A mě by tedy zajímalo, zdali pak si myslíte, že je na místě, aby přišlo i financování z EU. A případně, jestli by bylo něco takového politicky dosažitelné. Díky. Financování z EU. Už přišlo. It does exist. The European Commission has a program called IJ4EU that funds cross-border investigations. And one of the great things about it is that it also comes with funding for legal support. So if journalists are sued as a result of their investigations, some of the legal costs are covered. This is something that's really important. It's already happening, as Pavla said. Of course, more of it would be even better. Já bych tomu jenom dodal, že jsou různé programy, nejenom na podporu investigativní žurnalistiky, ale dá se sahnout i na jiné peníze pro to projektové, to znamená, že je to nějak většinou vypsaný nějaký projekt. Začalo se to objevovat právě v posledních letech, ale není to tak, že byste si z peněz Evropské unie zaplatil běžné fungování redakce nějakého běžného média typu Hospodářské noviny. Je to vždy soustředěno na nějaký projekt, obvykle spojený nějakým způsobem s aktivitou Evropské unie v nějakém ošklivě řečeno segmentu, takže třeba naše redakce se účastní soutěže o grant na psaní o vlastně zelené transformaci pro mladé, takhle je to nějak definováno,
ale ty podmínky jsou často poměrně jako náročné splnit, třeba zejména pro malou redakci. My jako jsme relativně velký mediální dům, takže si můžeme dovolit mít jednoho člověka, který se vyzná v těch evropských regulích a evropské administrativě a je schopen v tomto případě koordinovat se s dalšími čtyřmi redakcemi z dalších čtyřech zemí, protože to je podmínka toho grantu. Takže nějaké takovéhle programy existují, ale aspoň to, pokud moje zkušenost sahá, tak je to často velmi administrativně náročné a komplikované. Další dotaz tady ve prostřed, vlevo. Dobrý den, já bych se chtěl ještě vrátit k té otázce, co nastínil pan L. ohledně hranice mezi aktivismem a novinařinou. Rád bych se zeptal paní Holcové, jak se rozhodovala v otázce Pandora Papers, kdy se publikovalo něco, co možná na první pohled nebylo jasné, zda jde o nezákonnou otázku nebo nemorální, a obecně se to dá vztáhnout i na poslední kauzu třeba financování hnutí STAN. To znamená, otázka zní, jak se rozhodujete, kdy řešíte kauzu, u které není jasné, zda jde o něco nezákonného, ale víte, že to je nemorální. Není to pak už v tu chvíli přesáhnutí toho práhu mezi žurnalistikou a aktivismem? To je nesmírně zajímavá otázka na mnohem delší debatu nebo na mnohem delší odpověď, než vám ji teď dám. To, co my tam zvažujeme, je samozřejmě i veřejný zájem. Kdybychom takovou transakci viděli u člověka, který není majitel médií a zároveň není vysoce činným aktivním politikem, a řešili bychom ji, myslím, asi jako s nižší prioritou. A co si myslím, že je tady důležité, je, že my jsme v tom textu napsali, že to, co nevíme, nevíme. My jsme tam nechali vlastně my jsme si dovolili ten luxus té pochybnosti a jako neinterpretovali jsme data, která jsme neměli k dispozici. To, že vlastně Andrej Babiš u téhle kauzy nevyužil těch asi 17 příležitostí nám odpovědět, a vlastně nás postavilo do toho, že my jsme to museli zasadit do nějakého kontextu, kde ten jeho výklad nezazněl. Ale myslím si, že opravdu jsme udělali maximum pro to, abychom mu ten prostor dali a on prostě se vyjádřit, on se rozhodl, že se vyjadřovat nebude. Já si můžu jenom rychleji dotaz, já jsem čekal, že takhle odpovíte, ale spíš by mě zajímalo, jak můžete vidět, že u těch lidí, o kterých jste v tu chvíli neinformovali, že třeba za 5-10 let nebudou stejně veřejně zájmové jako premiér Andrej Babiš. Takže já rozumím tomu, proč jste se tak rozhodli, ale jako můžete mít jistotu, že mezi těma lidma není někdo, kdo třeba za 10 let bude kandidovat na prezidenta? V momentě, kdy tihle lidé budou figurovat na vysokých politických postech, tak my samozřejmě projedeme náš archiv, jestli nemáme nějaké data, která by jejich morální kodex, se kterým vstupovali do politiky, třeba nějak nespochybnila. My s naším archivem pracujeme pravidelně. Další dotaz. Tamhle vzadu, ano. Děkuji. Vy jste začala hovořit o debatě, jestli vůbec novináři mají volit. A já bych jenom se chtěla zeptat, jestli byste nemohli tento názor rozvést trochu. Já úplně nechápu, proč by to tak mělo být. Děkuji. Je to takové eticko-akademické cvičení o tom, že vlastně, když já jako novinář mohu svým textem ovlivnit politiku, jestli náhodou střet zájmu není to, že ji budu ovlivňovat v prospěch strany, které fandím, nebo v neprospěch strany, která politicky mi není tak blízko. Je to pochopitelnější. Tam u žurnalistiky a zejména u investigativní žurnalistiky vlastně jde o to, nejenom co přesně děláme, ale my ani nemůžeme budit zdání, že jsme do té politiky nějak zatažení, že jsme v té politice nějak angažovaní. No, ale i tak, i kdybyste nevolili, tak i tak máte ten názor, který byste volili, nebo tu stranu, kterou byste volili, i když ji volit nebudete. Ano, a říká se, že přece jeden hlas nic nezmění, ale právě v tom je podle mě ten střet zájmů, že já jako volič jdu odevzdat svůj hlas té straně,
o které jsem napsala, jak je fantastická, nebo o které jsem nenapsala, že má problémy. Tak děkuji. Nějaký další dotaz? I have a bit of a more liberal attitude. I think yes, journalists should obviously vote. I mean, I see absolutely nothing wrong with it. And this is why competition is important, because even if there's some unconscious bias where in your reporting you're unconscious, like you're just doing it without thinking, sort of working in favor of the political party that you favor, then that's when competition becomes important, because if you're not reporting things in the public interest, someone else is going to step in and do it. It's why we have more than one news publication, why we have many journalists. This kind of competition is this kind of plurality is just so important to mitigate these kinds of biases that we cannot avoid. Yeah, I totally agree with you, and usually I go and vote. But it was just like, you know, to explain how actually the debate moved from really, I mean, high moral question up to the question when we actually are discussing if a prime minister can own the biggest media house in the country. As an ethical exercise, as you said, I think it makes sense to consider, that's true. Nějaký další dotaz? A tady ve prostřed. Well, thank you for your talk. Just one question one theme was mentioned recently. You were mentioning when the time passed and things had happened in the past. Well, the society has a fish memory. So how they archival or how you maintain the information from the past and bring it into the future. Is there, I don't know, databases of journalism? Is there any way of keep that information for the future? Ano, myslím si, že na to dobře funguje vlastně internet. Samozřejmě, v momentě, kdy napíšete text, který je konkrétní, který uvádí konkrétní jména společností, dává to do souvislostí a vysvětluje, ten text velmi pravděpodobně v tom čase obstojí. A kdyby někdo, napíšete o někom, že nevím, dostal zaplaceno za to, že postaví kamna, nechal si peníze a nic nepostavil a uvedete tam jeho jméno a název firmy, tak pravděpodobně tahle informace obstojí i za rok, pokud je to pravda. To znamená, že když si někdo bude googlovat, chci tady toho kamenáře zaplatit, dát mu 100 000 za to, aby mi postavil nová kamna, podívá se na internet a najde tam text o tom, že ne, že on si jenom nechá peníze a prohraje je na automatech, tak pravděpodobně on už ty další peníze nedostane, on už ty další zakázky nedostane. To si myslím, že vlastně oproti novinám, které vycházely jenom tištěné a když jste chtěli archivní informace, tak jste museli jít do archivu a vědět přesně, co hledáte, je obrovská vlastně deviza online médií. Yeah, but that the text of a review, it's limited, but you have more information when you make the research. So what I'm asking also about that information that can be have multiple connections and things that can be linked to different issues that could be linked in the future. So I was asking about that more. Snažíme se mít dobře zorganizovaný, plně prohledávatelný archiv. A když vidíme, že máme informace, které se týkají nějakého případu, který teď je aktuální, tak samozřejmě tyhle informace zveřejníme, dáme do kontextu, analyzujeme. A ještě to zkusím říct jinak.
Ta obecná představa je, že my jako investigativní novináři se ráno vzbudíme a řekneme si, já koho dneska sejmu z těch politiků. Ale tak to není. My většinou máme nějaké zaměření a dejme tomu praní peněz. A když tam do té kauzy, kterou řešíme, která obecně se týká praní peněz a toho, jak funguje praní peněz, spadne jméno politika, tak pro nás je to jako velký symptom toho, že tohle téma má dostat prioritu. Ale není to tak, že my bychom na prvním místě sledovali všechny politiky a zjišťovali každý den, co udělali špatně. Neumyli si ruce, když šli ze záchodu, poslali babičce dotaci na zahrádku a nevrátili, dali malý spropitný jako v senátní kantýně. My na to nemůžeme. To vlastně je to jako obrácený naopak. My sledujeme nějaký trend, nějaký fenomén, co je špatně, a ti politici bohužel se v tom občas objeví. A pak je to samozřejmě symptom velmi často nějakého většího problému. Já jenom, jestli teda tu otázku správně chápu, tak možná tam je i problém v tom, že většina českých médií si nevytváří nějaký jako hlubší archiv informací, nemá je propojený, což je spojený s tím financováním médií, ale ty moderní technologie tohle umožňují dělat třeba individuálně. Pokud jako se jako novinář zabýváte nějakou oblastí a sbíráte k ní informace, tak si předpokládám, teda aspoň já to dělám, schováváte a pak se k ním dostáváte zpátky, ale s tou jaksi kvalitou těch médií taky souvisí to, kolik se do nich investuje, do nějakých jako rozvojových projektů a do nových technologií, a to musím říct, že teda v Čechách je tohleto docela problém, protože existuje databáze článků, prohledávatelná, do které si vaše redakce může koupit přístup, ale to, co vy nazbíráte mimo, co nezveřejníte, tak to už je vlastně na každém tom novináři, jestli si to schová, ne že by toho politika chtěl někdy potopit, ale vlastně, jak Pavla říkala, ten člověk se může potom objevit v nějaké funkci, předtím jste jenom na něj narazili, tak pak můžete jakoby ty informace použít, ale je to vlastně velmi individuální, není to, aspoň pokud já vím, tak žádná redakce něco takového nedělá, nebo možná Česká televize má archiv tohoto typu, ale tím si nejsem teda jistý. Další dotaz? Není. No, já bych se teda zeptal Matthewa. Když jsem se teď jako chtěl občerstvit informací, jak vypadá vyšetřování smrti vaší matky, tak jsem vlastně nedošel k žádnému závěru, v jakém stádiu to vyšetřování je. Jestli už je to definitivní konec, nebo jestli se můžeme ještě něco dozvědět nového. Kde se teď nacházíme? You just gave me an idea. While you were asking this question, I thought, okay, maybe we should update the Wikipedia article, because there's so much going on that it's very complicated. I mean, it's very difficult to find a sort of short update on the status of all the different investigations. But 6-7 people are being prosecuted currently. There's the person who is suspected of, or who is accused of paying for the murder, a business figure called Jürgen Fenech, who was involved in the privatization of the energy sector in Malta. The hitmen, who are two brothers and a third person, these are the people who got the bomb, put it in the car, and then triggered the bomb. And the two people who supplied the bomb, it's two brothers who supplied the bomb and the third person. They're a group of people who are involved in arms and drug and cigarette smuggling.
they haven't gone to trial yet, so these people are in jail, but we're still waiting for the trial to start. The first one is probably going to start in June of this year. Then there'll be another one that will have to start later this year, and another one after that, of the people who supplied the bomb in maybe 2 years, something like that. Things move very, very slowly in Malta. It's one of the problems that we're dealing with. I mean, everyone in the country who is a victim of crime. Our justice system, which is really falling to pieces. A basic question, which is also quite actual in the case of Jan Kuciak and Martina Kušnírová in Slovakia. Do you trust your justice? I mean, it's a kind of question that deserves a nuanced answer, because at the beginning, there were people within the prosecutor's office, within the police, who were actively working to cover up the murder. So instead of investigating it, their job was to make sure that there isn't justice. And I think we managed to force the majority of those people, or the sort of key people within the police and within the prosecutor's office who are working to cover up, out of the public authorities. We showed what they were doing and we managed to force them out. It was one of the results of the protests. The biggest problem now, on top of perhaps some people who are working to sabotage the investigations, is the inefficiency of the justice system. Things can fall apart in the trial because of a technical problem or because of some technical oversight on the part of a magistrate or a judge or a prosecutor. There's a real possibility of this happening, especially when the trials draw out for so long. I mean, the hitmen were arrested in December 2017, and they still haven't faced trial. So obviously, the more time passes, the more chance there is that something goes wrong. Thank you. Možnost pro poslední otázku. This is something that we need the support of the European Commission to focus on. it really has to be a priority for the European Commission, criminal justice reform within the European Union, not just within Malta. It really should be a priority. Prostor pro poslední otázku. Jestli ne, tak já poprosím Pavlu a Matěja, je něco, co byste rádi ještě řekli, o čem jsme tady nemluvili a co bychom měli vědět o stavu médií v Evropě? Pavlo. Tak já jenom jako taková take home message. My jako novináři, máme velmi omezené možnosti se bránit a vlastně spolíháme na vás, že když nám někdo začne ubližovat, že se za nás postavíte. Tak jenom prosím vás na to myslete, až nám zas někdo bude ubližovat. That's a really good take home message. I mean, it's just so true when journalists are left alone. We can't arrest the people who are attacking us. We can't prosecute them. We can't raid their houses to look for evidence. We have nothing to protect that we can use to protect ourselves except expressing ourselves. That's the most powerful tool that we have. But there is strength in numbers. So yes, like Pavla said, we really need the support of wider society. This is so important. Děkuji, thank you. To byl Matěj Caruana Galicia a Pavla Holcová. Já jsem Martin Hel z Hospodářských novin. Přeji vám hezký večer. Děkujeme za vaši účast.